Ahoj! Ale jelikož vám chci ještě něco sdělit, než začne mluvit ten super chlapík, co bude mluvit za chviličku, tak jsem tady tak přeskočil, nebo předskočil před to jeho prohlášení a chci vám jenom popřát nádherný Halloween, krásné dušičky, pěkný kachanuk, hezký von von Ruh a všechno, co si teďka užíváte. Je to první Halloween, který s náma, nebo my s váma, nebo my všichni se náma všema můžeme prožít a chci, abyste ho prožili pokud možno v klidu, abyste se trochu báli, protože to k tomu Halloweenu patří. A doufám, že se zase uvidíme u dalšího Halloweenu, že furt budeme, že budeme mít ještě víc odběratelů, než máme teď. A vážíme si vás, děkujeme vám za odběry a hezký Halloween. Teď dám slovo tobě, Levi. Dobrý den, dámy a pánové, a vítejte u takový úplně totálně první informačky. Já tomu nechci říkat informačka, nazvíme to třeba na dopisy diváků. Dámy a pánové, vítejte u prvního, historicky prvního dílu seriálu, nebo seriálu, události nad dopisy diváků. Co to znamená? Znamená to, že já v podstatě přečtu pár vašich komentářů, který tady vidím, hromadí se tady, odpovím na ně, abyste nebyli všichni jako ježišmarja, já už jsem to dal před čtyřma děma, někdo mi neodpověděl. Tak to samozřejmě nechci, abyste se takhle trápili, abyste smutnili. Takže jednou za čas uděláme video na dopisy diváků, kde vám já, Levhy, případně možná někdy Dark, nebo oba dva, odpovíme, vysvětlíme a poradíme. Tak, vezmeme to pěkně teďka z komentářů, co se týče od zhora. Komentář od uživatele X Barvička. Můžu s váma natáčet? Jsem holka. Please, máte super videa. X Barvičko, ceníme si tvýho zájmu. Bohužel momentálně koho nepotřebujeme, sami nemáme čas, protože se blíží jeden obrovský projekt pro mě, co já musím vypracovat, co se školy týče. A s Darkem to taky nevypadá dobře, protože ten taky teďka myslím něco má ve škole velkýho, mi říkal, já si to nepamatuju úplně přesně, takže jednak, co se času týče, ne, ani nestíháme dělat videa, což se jistě projevuje na kanálu, to jste si mnozí všimli, ale snažíme se tam vždycky něco dát, aspoň jednou týdně, abyste se úplně nenudili, abyste nebyli jako pen, tak odebírám, že jo, to právě, že nechcem. Takže je mi líto, jsem rád, že jsi holka, že nás neodebírají jenom kluci, ale díky, že máme super videa, moc si toho vážím, ale zatím nikoho nepotřebujem, když budem, tak a pokud jsi na Facebooku, tak se to určitě včas dozvíš. Další komentář od Patrika Baranco. Moderátor je nejlepší, jo, tak to je úplně otázka. Dark ti určitě bude vděčný. Jdeme dál. Exklipsí. Vás rodiče asi neučili slušnému chování. Právě, že nás rodiče učili slušnému chování a slušně se chováme skoro pořád, tak si to někde musíme vyventilovat, aby se tak řeklo, že jo. A nevím, kolik ti je, to říct nemůžu, ale zjistíš, že v určitém věku je třeba nějak to ze sebe dostat. A samozřejmě dostáš to ze sebe v každém věku. Když jsi malá, tak to moc nezná. Když jsi trošku větší, tak ti to rodiče zakazují. Když jsi trošku víc větší, tak se právě takhle to vždycky musíš někde vypustit. A když jsi ještě větší, tak to vypustíš většinou se skleničkou něčeho ostřejšího v ruce. A tak to jde dál a dál, dokud neskončíš někde pěkně vystavená v dřevěném pouzdře na stolečku. Nebo případně na kamínku. Koukněte na kanál bla bla bla, zahrajte si versus bla bla bla, brácha kamarádi. Jsme rádi, že se nám líbí to, že se nám líbí, že se ti líbí naše videa, ale byl bych ti moc vděčný, kdybys příště nedělal reklamy na cizí kanály. V našich komentářích my to taky neděláme, nikdy jsme to nedělali a případně pokud by už o tu nějakou reklamu byl zájem, tak jenom tím stylem, že se napíše přímo o soukromá schránka a dohodneme se když tak na nějaký vzájemný spolupráci. X Barvička opět napsal, jestli nám může něco hrát. Už jsem na to odpověděl předtím, bohužel. Adam Šlechta se ptá, Levi, budeš dělat přežití s Levim? A takový úplně úžasný brečící smajlíček a plno otazníčku. Přežití s Levim dělat nebudu,
To vám můžu rovnou prozradit, ale domluvili jsme se s Dárkem, jelikož teďka vyšla nová verze. Nevím, kdy se na to koukáte, jestli se na to koukáte někdy v budoucnosti, tak mi napište, jaká už je verze. Možná už je verze 2 miliony, já nevím. Ale teďka zatím je verze 1.4.2, mám ten pocit. Takže my si to s Dárkem trochu oťukáme, možná uděláme nějaký video, co je tam nový, co je tam starý. A domluvili jsme se, že spolu začneme úplně nový survival v multiplayeru, kde vlastně budeme postupně objevovat a ohlížet se za těma updatama, co je přidaný, co nebylo přidaný, co odebrali a tak. Ferda Kolínský chce song. S těma songama u toho, kdo přežije, už je opravdu problém, protože ty lidi se pořád ptají, aniž by se vlastně zeptali něčeho, někoho, nebo aby se pořádně podívali do komentářů, že už se tam na to někdo ptal. Základní ten song je klasický Survivor Temko, který je kdo přežije, co vysílá Prima Cool. Potom jsou tam nějaký dodateční písničky, ty většinou jsou v popisu videa napsaný v takový lištičce pod lajkama. A taky třeba, jestli máte smartphone, tak tam máte určitě aplikace jako je SoundHound nebo Shazam, nebo jak se to jmenuje, který vám podle zvuku, podle nahrávky tu písničku najde, takže určitě stojí za to zkusit. Zuzana Jarošová napsala, ta kráva, no tak, nevím jaká, ale děkuji ti. Gameboy.cz napsal, Gameboy.cz9 napsal, křičíš tam jak holka. No a ty vypadáš jak holka. Ne, já se třeba srandu, jo? Křičím tam jako holka, prostě je to to, co dělám, když se bojím. Určitě ty, nebo když se vyděsím, když jsem v agónii. Ne, to jako takhle asi to říct nechci, ale každý někdy křičí jako holka. Já se za ním, že je nějaká holka, která zase křičí ne! Ne, že bych ji chtěl poznat teda, jo, ale určitě nějaká existuje. Špunt 16 se ptá. Na jakém serveru hraješ World of Warcraft? Jestli to teda hraješ? Už ho bohužel nehraju, Guild Wars krásně nahradilo. Hraj tu hru a toč to, dal Jan Jisk, Indiekoutek. Je teďka nějak trošku pozastavený, ale určitě bychom ho chtěli obnovit, takže do budoucna s tím můžete počítat. Tomáš Zeman asi napsal. Kluci, musím s váma točit, vy skoro nic neumíte, ale prostě vezměte mě. Tak, tenhle komentář je špatný hned ze tří důvodů. Za prvé, není tam diakritika. Pokud chceš napsat správný komentář, aby ho lidi brali vážně, dej tam diakritiku, jinak budeš vypadat jako mongoloid. Diakritika pro, kdo to neví, tak jsou čárky, háčky, jo? Další věc, druhý způsob, proč je to úplně retardovaný komentář. Musím s váma točit. Když chcete někoho zeptat se, jestli s ním můžete točit, nebo chcete s někým točit, tak to nejde jako. A jsou tady takový experti, kteří píšou do komentářů, budu s váma točit, nebo točím s váma, nebo chci s váma točit, nebo musím s váma točit, jako v tenhle případě. To se nedělá. Napíše se, prosím Levísku, prosím Dartičku, prosím Izitfaňáci, můžu s váma něco natočit, případně pokud má nějaký LP kanál, hele, mám tenhle ten LP kanál, nechceš něco natočit? Ale rozhodně ne, musím s váma točit, nebo točím s váma, nebo vypadáš jako mimozemšťan, to prostě ne. A třetí důvod, proč je tohle úplně na prd, je ta logika. Kluci, musím s váma točit. Zmínil jsem se, nebo respektive, abych to přečetl úplně. Kluci, musím s váma točit. Tocit. Kluci, musím s váma tocit. Dobře, první dva body na tohle odpovídají. Vy skoro nic neumíte, ale plz vezmete me. Tak když nic neumíme, proč se s náma točit? Když si nic neumíme, my toho umíme náhodou hodně. Lidi říkají, že nic neumíme, ale nemají pravdu. Nemám tě rád. Prostě ne, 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 nemám tě rád. Berík něco napsal. Jep, tak to je krásný. Berík znal něco napsal. Ten zop mlátil z Covingtona, ne, nevím, možná. Střelnej oprava. Potom už tady jsou komentáře, který už nějak buď nedávají smysl. Ano, ještě k tomu bych se rád zmínil. Luboš Miko napsal, vy experti v jednom z těch domov jsou tri dia a možno 200 blokov, v Česrieku je nějaká pyramida, ke jsou tri dia a asi 5 gold. Takže, znovu, tentokrát nebudu poukazovat, v kolika způsobech je tento komentář špatně napsán, ale rád bych se vyjádřil jinou cestou.
Začal bych tím, že než začnete kritizovat, proč někdo třeba například, a není to jediný komentář, nešel do kovárny a nepodíval se tam, tak je to proto, že v kovárnách, ještě tehdy nic nebylo. Upřímně, já se nejsem jistý, jestli tehdy ještě byly kovárny, tohle to je jedna jednička, myslím. A tam, nebo jedna nulka dokonce, nevím, to bych kecal, ale je to ještě jedna z těch verzí, která byla úplně začátečnická. A kde, koukněte se třeba na tom, kde to bylo natočený, jestli o Minecraftu někdo něco málo ví, tak pozná, že v této době prostě ještě v kovárnách nic nebylo. I kdyby bylo, tak rozhodně tam asi nebude 200 bloků, to by byla nějaká ultra kovárna. A co se pyramidy týče, která byla přidaná až ve 3.2, ještě na 1.3.2, tak v 1.3.3, tak to je úplná škoda mluvit prostě. Ještě něco tady máme. Moreste super od Michala Pelacha. Moreste super, dajte další videe, o tomto choďte do kanála, že co tam, nezapínejte ten vypínač. Michale Pelachu, jsme rádi, že máš zájem o kanály. Určitě to není hobby, kterýho by ses měl zdát, kanály jsou hrozně zajímavá věc, člověk nikdy neví, co v nich může najít. Nicméně, já se obávám, že my úplně jako stejného nadšení asi nebudeme, nevím teda co Dark, ten možná leze po nocí v kanálech, ale každopádně já si radši zastřím pár zombíků, aby se nějak odreagoval, než si projíst ty kanály. Konečně, myslím si, že teďka od Turzu Sendermana určitě bude nějaký kanál, man, tak to si vyhraješ. To je, jak tak koukám na ty komentáře, v podstatě všechno. Kolik vám je let? Mě je 11 od Miroslava Kryla. Vím, že jsem jednou říkal, že je mi 8. To bylo samozřejmě ironie. Jsme starší než ty, když je ti 11, to bych ti snad mohl napovědět, ale myslím si, že to je, náš věk není důležitý, pokud se nás koukáte, myslím, že se nás koukáte, protože vás bavíme, ne, protože nám je tolik a tolik, protože vidíme tam a tam a protože jsme to a to. Takže já si myslím, že tohle je naprosto nepodstatná informace, která vůbec nevyžaduje, nesouvisí s tím, jestli se vám naše videa líbí nebo ne. Ještě přečtu poslední komentář od Ziggy Fantoma. Je to, že já nechci koupit Minecraft, protože stojí moc koupení, je jediný způsob, jak spustit Tekkit. Jménem kanálu Is It Fun ti říkám, zaprvé jsi hloupej, pokud jsi o tom nevěděl, jak se mluvám, ale zaprvé jsi hloupej, že jsi nekoupil Minecraft, když byl ještě beta verzi, protože bylo polovinu levnější, než je teďka. Za druhý, vždycky nějaký způsob, jak něco okotit, když jsi dost šikovnej, takže samozřejmě je způsob, ale my neschvalujeme, aspoň oficiálně. A třetí věc je, že Minecraft je tak skvělá hra a určitě ji hraješ tak často, že si myslím, že koupení jenom podpoříš vývojáře, což je jenom tak dobře, což je jenom dobře. Tak jo, to je zhruba všechno z části dopisu diváků a nebo na dopis diváků a chtěl bych jenom poznamenat, že pokud se chcete být v dalším díle, pokud máte nějaký dotaz, který chcete, aby byl tímhle způsobem zodpovězený, máte nějaký nápad, byl bych vám hrozně vděčný, kdybyste ho nepsali do komentářů, protože tohle je první a úplně poslední díl, kde čtu komentáře jako otázky. Příště, pokud máte otázku typu levhy, kolik tohle, tohle levhy, budete ještě natáčet tohle, levhy, kdy dáte další tohle a tohle, levhy, proč mám v podpaždí takový divný houby, který smrděj, levhy, tamhle stonožka je v mým baráku, já si hrozně bojím, noci mě špehu a dělá nějaký divný věci v rozko. Každopádně, jakákoliv otázka vás napadne, kromě věcí typu, můžu s váma hrát, nebo můžu s váma hrát, dobře, to ještě akceptujem, ale musím s váma hrát, absolutně ne. Jo, to je zhruba všechno, co jsem chtěl říct, co se části na dopisy diváků týče. Pokud máte zájem být v dalším díle, pošlete svoji otázku na e-mail 0izitfan0@gmail.com. Právě ho vidíte na obrazovce, dám ho i do popisu. Přidejte si nás na Facebooku určitě, protože kde na Facebooku, ten má možnost, že se s náma jednou zahraje. Ten někdo napsal na Skypeu, ten má možnost, že se s náma někdo zahraje. Ten na Skypeu ne, to je Rugi zrovna. A ví všechno dřív, než se to stane. Ví, co natáčíme, ví, kde jsme, někdy tam postujeme i plno věcí, jako třeba nedávno jsme tam prozradili, že něco chystáme, teďka to říkám i vám. Uploadovali jsme tam fotku dokonce z toho, z té věci, co chystáme. Takže opravdu na Facebooku, kdo je na Facebooku, neprohloupí.
Nakonec bych vám všem hrozně moc chtěl poděkovat, opravdu si to ohromně vážím. V momentální chvíli máme 1352 odběratelů a 561 326 zhlédnutí. Za to vám chci moc poděkovat. Taky máme 100 odběratelů, 100 odběratelů, 100, nevím jak se tomu říká, lidí, co se líbí stránka i Izotva na Facebooku. Myslím si, že k 1352 odběratelům je to celkem málo. Takže bych byl moc rád, kdybyste tam šli, klikli na to se mi líbí a přidali se k naší komunitě na Facebooku. Díky za všechno, díky s dárkem vám moc děkujem, opravdu jsme nečekali, že vůbec někdy dosáhneme takového čísla jako 1352. Ocenili bychom, kdybyste sharedli naše nějaký video, řekli o nás kamarádům, aby se ta naše komunita ještě prohloubila a potom bylo jenom víc a víc možností, co dělat, co natáčet a případně zřídit nějaký ten server nebo natočit nějaký ten pořádný projekt, který už jsme dlouho plánovali, ale neměli jsme na ně prostředky ani lidi. Tak jo, ještě koncem bych vám chtěl moc poděkovat. Doufám, že vám tohle nepřišel jako ztracený čas a uvidíme se u dalšího dílu čehokoliv. Takže loučím se, moc děkuju a mějte se hezky.